Devátá skupina FCI. Velký bílý pudl. Trpasličí pudl černý. Čínský chochlatý pes. Boston terrier. Maltéský psík. Tibetský terrier. King Charles Španěl, mops černý, belgický grifonek, bruselský grifonek, Coton de Tuléar, Shih Tzu, pekingský palácový psík a havanský psík. Takže máme nastoupenou devátou skupinu juniorské vítěze, vítěze mladých. A já si pomalu dovolím pozvat do předkruhu druhou skupinu FCI Bobby. Teda omlouvám se ještě neuznance. Neuznance Jur. Mezitím si pan rozhodčí prohlíží jednotlivé zástupce deváté skupiny FCI a já mu nechám tichý prostor pro vybírání. A po neuznancích já prosím, aby se připravil včerejší juniorský vítěz dne. Prosím, zda to je, tak aby se připravil v předkruhu. Děkuji. Takže do finále z deváté skupiny postupuje Shih Tzu. Gratulujeme. Všem ostatním potleskem děkujeme a také přeji mnoho úspěchů do budoucna. Takže prosím, Hovo Varta za druhou skupinu, aby nám nastoupil, za pátou skupinu americkou Akitu, za devátou skupinu Shih Tzu a louisianského leopardího psa za skupinu neuznaných plemen FCI. Děkuji. Můžete se zastavit. A nyní se tedy v předkruhu může chystat druhá skupina FCI vítězové plemen. Prosím druhou skupinu FCI vítěze plemen, aby se připravili v předkruhu. I would like to ask all best of breed. Takže nyní si vám převádí Hovovart, juniorský vítěz, nebo respektive juniorský finalista ze skupiny číslo 2. Nyní se vám předvádí pátá skupina FCI juniorský vítěz, a to americká Akita. Juniorský vítěz deváté skupiny FCI Shih Tzu. Juniorský vítěz skupiny plemen neuznaných FCI, louisianský leopardí pes. Takže pořadí máme pouze pro tři, takže se pan rozloučí s louisianským leopardím psem, vaším potlaskem, děkujeme. Třetí místo pro plemeno Shih Tzu, gratulujeme, třetí místo. Na druhé místo pan rozloučí vybral Hovarta a vítězem se stává americká Akita, gratulujeme.